Ahoj, lidé dobří. Dobré ráno. Tak už zase sedím na zastávce. A zase mířím do kolína. Původně jenom pro léky. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tak, já jsem v Kolíně. Právě jsme dojeli. Já musím ustoupit, oni tam šla študovat jízdní rád. A já se vydám jako vždycky do nákupáku. Se mnou. Staveniště postupuje. Možná, že příště, až přijedu, tak už to bude skoro hotový. Tak, jsem u nákupáku a hurá dovnitř. Tak, lidé, dobrý. Už jsem z nákupáku venku a stojím na zastávce. Čekám na autobus. A tentokrát jsem byla odlapena, že se tam nesmí ani chodit. Nesmí se tam ani chodit, ani filmovat. Tak jsem to před ochrankou musela smazat a nemám známku nic. Přijedu domů, tak vám to ukážu. Tak, sedím v autobuse a jedeme domů. Jo, oni mají tady svoje děti. Tak už jsem doma. A můžu se chlubit teda nákupem. Teda překvapil mě ten ochrankář. Tolikrát jsem tam byla, tolikrát jsem si filmovala a nic a bum. Jestli je to novinka, nebo jestli mi to prostě tolikrát prošlo a teď jsem halt byla chycena. No nedá se svítit, tak už reportáže z nákupáku nebudou. No. Tak prvně jsem samozřejmě původně šla pro ty léky. A nemám je všechny, tak si představte, že musím zítra do Kolína zase, protože to, co nemám, mi ještě museli objednat. No. Takže mám tady jenom tohle tu část. A pak jsem si musela, nutně už teda jsem s tím počítala delší dobu, protože víte co, kleštičky na nechty u nohou. Ty, co mám, ty už jsou strašně starý a už jsou tupý. A teď, když jsem tam byla v drogerii se koukat, už ji konečně otevřeli. No tak nebyly laciný teda. Přemýšlela jsem, ale potřebuju to, no. Potřebuju. Bych měla drápy na nohách za chvíli. Tak uvidím, jak mi to půjde s nima. Tam s těma mýma mi to jde už teďko strašně stůl. No. Tak tyhle by měly být ostřejší a mělo by to jít líp, tak uvidíme. No a teď potraviny, tak helejte, tohle šíleně zdravá záležitost. Bramborová kaše. Ale ať si říká, kdo chce, co chce, mně to chutná. A když jsem úplně sama doma a mám tady navařeno, napečeno a chci jenom něco malinkýho, mě tahle ta kaše umělá plastová vodních, ale chutná, no tak jsem si ji koupila, ať mám. Pak, když umíš listový těsto, proč ho kupuješ? No protože mi chutná a mám ho hned hotový, no. Tak.
Tady jsem si koupila krkovičku, protože mám v plánu udělat knedlík zelí a uzený. Tak krkovička, to je nejlepší maso, já si nemůžu pomoct. Čerstvou mrkev, čerstvou řepu. Jarda si přál na ty svý cesty. Bebečka, no tak má je mít. No a samozřejmě pro něj pizzu. Ale ty, co kupujeme, tak měli než margaritu. A já nevím, ta margarita, to jsou snad asi jenom rajčata nebo co. No tak ještě mu k tomu přidám paprikáš, nahážu mu na to paprikáš, aby, no tak. Tak to je můj nákup. To je můj nákup. Hlavně jsem zvědavá na ty kleště. A jsem zvědavá na sebe, zítra pojedu na pro ty objednané léky. Jestli to budou vážně jenom léky, nebo zase ještě něco. No, znáte mě. Tak lidé dobří. Mějte se hezky a ahoj.